Oh. Park on the left side up. We have reservation 6. Park in the left side, you show my colleague. And Okay, okay, thank you. We have a ticket for 6 a.m. Oni to nechtěli vidět. Že jako jenom jukenkou, tak možná až na vrchu. Jak někde v Jurském parku to je. Tam na tebe bude hlava.
flašky drží, jo. Z toho je voda jenom, ne? Ale to pořád můžeme. Ona má ještě nějaký auto. Škoda, že motorka nemůže vydat na to, že? To je hnus. Bojíš se? Normálně nám tady chodí koně. Na parkovišťu. Krasavci. Si mě převálcuje. Čo? Ježiš, to je hezký, to je úplně nádhernou fotku. Víme to, zůstaň tam, počkej, to se vyfotí, to by bylo strašně pěkné. Já to natáčím celou dobu. No tak si k němu vysednout k tomu koňovi. Víš, k němu. To se tak člověk jde jenom vychcat a otevře dveře a je tady koňská prdel. Button select.
ještě vysoko. Takže tam nemůže být nikdo, vole, na tom. Pojde, to ukazuje 49, no. Tak půl routka. No, máš tady taky kopečky, které musíš vyjet nahoru, že? Když jedeš dolů. Krávojený blbě. No taky tak jako divně, no. Tady můžeš točit. Pizza. Takhle vysoko se máš dětí,
jsme tak vysoko, že budeme dovidět ani moře. No. Vole, to jsou serpentiny, kurva. Cyklista za ním předtím. Pardon. To je dobrý hnus. Krosmer. Chudáci tam musí za nima jet. Půjdu 2 dny dolů.